Ah. Dann haben wir die B gehabt. Die Brücke sind wir nicht zusammen. Helena. Das ist dort noch zu uns. Darvivo. Knížky, co bych tady mohl nechat? Tohle tady nechám, kůži tu nechám, tyčky nepotřebuju. Jo. Takže počkat, ale to musím dělat takhle. No. No tak. Dobře. To vyhodím. Tam se to nastakuje. Tak a pak to budu moci vložit, že jo. Maso. No, musím se podívat, jak to tady vypadá ze zhora. Může mi tady chybí ještě kus baráku, ale tam se pracuje. Kde ono to je? Ono je to až tamhle vzadě. Au. Já jsem si to splet. Moment. Jsem trošku bokem. Au. No tak, pustně. Jo, tady. OK. Tak. Pro sklo si pak zaletím. Teďka bych potřeboval ještě dřevo natěžit. Kde pak seš? Musím dát pozor, ať si to tady nepokosím. No, paráda. Jo, a těží to i listy, pokud jsou stejného druhu, jo, kdybyste náhodou nevěděli. A dál. Na to místo. Jo, vidíte? Je paráda. Tak. No, vy půjdete hoši pryč. Aha.